hasičská družstva. Na můj povel, za mnou úřad nastoupit. Jdeme. Volto! Volto! Takže stroj je nastartován, nářadí na základně je připraveno podle pravidel požárního sportu. A teď budeme dětem držet všechny pěsti, ať se jim to podaří. Rozdělovat si podrž. Dobrý, vem ho, doběhni ho. Pořádně u nás pak, pořádně. Ano, vidíme vodem, ale jdi. Pojďme na strahu, jde. Ano, tak opět. Seniori jsou připravení, jak se můžete podívat na startovní čáru, dokonce vidíme i ženu, která nenechá chlapy ve štychu. Nezbytná fotodokumentace, toto už zase dlouho neuvidíme.
Závada na stroji.